Moji drogi, jestem Valentina. Takže mi drazí, já jsem Valentina. To je můj synek Maxim. To je můj syn Maxim. Jesteśmy z Odesy, Ukrajina. Jsme z Odesy, z Ukrajiny. I kiedyś byla... Może rozpocznę z tego, żeby otworzyli my 5. Mojżeszową, 8. rozdział i 2. werset. Takže začneme asi tím, že bychom si otevřeli 5. Mojžíšovou knihu. Bo bardzo lubię wszystko rozpoczynać ze Słowa Bożego. Velice ráda všech začínám Božím slovem. 8.2. 5. Mojžíšová 8.2. 5. kniha Mojžíšová, 8. kapitola a 2. verš. Tak, čítáme. A rozpomínat se budeš na všechnu cestu, kterou tě vedl Hospodin Bůh tvůj, již teď 40 let po poušti, aby tě ponížil a zkusil tě. Aby známé bylo, co je ve tvém srdci. Budeš-li ostříhat přikázání jeho, nebo ne? Pán Bůh mluví, že by my trzymali v paměti to, co on dokonal v našem životě. Pán Bůh říká, abychom si pamatovali na to, abychom měli ve své paměti to, co on pro nás udělal v našich životech. On mluví, že by my pamětali drogu, kterou on nás provádil. On říká, abychom si pamatovali tu cestu, kterou on nás vedl. A on chce, že by my jeho cudovně dílo připomínali. On chce, abychom si připomínali jeho úžasné dílo. A on chce, že by my připomínali, že on stvořil to všechno i dzisiaj on takže tvoří. A on chce, abychom si připomínali, že on to dílo všechno stvořil a že i dnes tvoří. I já zawsze v těch doświadczeniach chce, že by my zobaczyli, že dzisiaj Pán žije. Já bych chtěla, abychom v těch zkušenostech dnes viděli, že Pán Bůh žije. Pán Bůh kocha. Pán Bůh miluje. I Pán Bůh dělá. A Pán Bůh působí. Pracuje. I zawsze te doświadczenia mówią nam, że On żyje, kocha i działa. A te zkušenosti nam vždycky říkají, że Pán Bůh žije, Pán Bůh miluje a také působí a koná. Nie tylko wtedy, ale dzisiaj, tutaj i w tym czasie. Nejen tehdy, ale také dneska, tady, v této době. I tak był 90, były 90 lata. Tak v 90. letech. Všichni my pamatujeme, že to byly dobré časy komunistické. Všichni si pamatujeme, že to byly takové dobré komunistické časy. Nevím, jak u vás v Čechách, ale u nás na Ukrajině, ta oproč Lvova, to bylo všechno zničené, kostely, religie. I kdo je to z Ukrajiny? Kto kiedyś... Tady někdo z Ukrajiny? V krajním razie Ukrajina v ostatní léta byla celkovitě ateistickým krajem. A kdysi byla Ukrajina úplně ateistickým krajem a kostely a církve byly zneuctěny v té době. I nic divného, že já byla ateistka. A není nic divného na tom, že i já jsem byla ateistkou. Všude v škole, v institutě mala piątku po ateismu. Ve školách všude a na institucích to byl takový ateistický duch. Boha nemá? Není, neexistuje Bůh. Všechno to bajka. Všechno je to pohádka. I dlatego, kiedy pierwszy raz usłyszała o Bogu, a tak, gdy jestem po pierwsze usłyszała o Bogu, to myślała, no jest bajka różnie, no to kolejna bajka. Tak sam sobie říkala, no jest mnoho pohádek, tak to jest taková další pohádka. Nigdy nie chodziła do kościoła, do prawosławnego, czy do jakiegokolwiek. Nigdy sam nie chodziła do kościoła ani do prawosławnego. W moim domu nigdy nie było też mówiono o Bogu. Doma se taky nemluvilo o Bogu. V těch trudných časech, kdy utisk byl na religii, to rodiče už celkovitě pozastavili ten témat i o Bogu vůbec nebylo rozmluvy v domu. A když byla doba, že byli utlačovaní ti, kteří nějakým způsobem věřili v Boha nebo byli náboženští, tak u nás doma se radši o tom vůbec nemluvilo, aby nebyly problémy. Všichni báli se mluvit o tom, že by nebylo horší. Všichni se o tom báli mluvit, aby to ještě nebylo horší. I kdy vyšla za muž. A když jsem se vdala. I má v rodice můj synek. A narodil se mi můj syn. To byly taky trudnosti byly, že první raz zavolala do Pana Boha. Tak jsem v té době prožívala takové těžkosti, že jsem poprvé v životě volala k Bohu. I jednego razu, a jednou, kiedy byłam doma, když jsem byla doma, mój mąż marynarz i był na Kamczatce. A mój mąż jest námořník a był na Kamczatce. W moim domu coś stało się dziwnego. U mnie doma se stalo něco zvláštního, něco divného. Stala mieszkać jakaś osoba, która była niewidoczna. Przyszła k nam do was? U mojego domu stala mieszkać osoba niewidzialna. Aha, u nás doma bydlela nějaká neviditelná bytost nebo nějaká osoba neviditelná. On zawsze byl ze mnou.
byl vždycky vedle mě. Časami odkryval v sebe, pokazoval, jaký on je. Někdy ukazoval, kým on je. Ale zawsze mi towarzyszył w domu, w drodze, gdziekolwiek. On był obok mnie. Ale wżdycki był ze mną, był wedle mnie, działa mi społeczność. To było w piekielnych 3 miesiące. A to trwało 3 miesiące. On nie dawał mi spać. Nie dawał mi spać. Nie dawał żyć. Nie mogła sam w klidu żyć. Ciągle chodziła w strachu. Pożad sam se bała. I wreszcie doszła do takiego stanu, że odwezła swoje dziecko do mojej mamy. A pak już to doszło do takiego stawu, że sam odwezła swojego syna ke swej mamince. Bo wiedziała, że w każdej chwili ze mną może coś wydarzyć się. Proto, że sam wiedziała, że w każdym okamżiku se mi nieco może stać. A Max był jeszcze manieńki i bała się, że jeżeli ze mną coś wydarzy się, to on nie poradzi sobie, nie potrafi. A Max był jeszcze mały chłopiec, a wiedziała jsem, że když se mi něco stane, tak on si neporadí. I zavezla Maxa do svojej mamy, vrátila. Tak jsem Maxe zavezla ke své mamince, vrátila jsem se. I byla tak zmenčena od tego nespania, že ten, který byl v mojem domu, nedala spát přes 3 měsíce. To tak odbilo se na mojem zdraví. Byla jsem tak velice moc unavená, protože ta osoba, která mi dělala společnost, mi nedala spát během posledních 3 měsíců a byla jsem už vyčerpaná. A rozumíte, že ateistka? A ještě k tomu víte, že jsem byla ateistka. Takže Boha nemá, šatana nemá. Nevěřila jsem, že Bůh existuje, ani že existuje Satan. A což děje se v mojím životě? A něco se v mém životě děje. To všechno bylo příčinou toho, že jednego poranku, to byla sobota. A to vše bylo příčinou toho, že jednoho sobotního rána já vyšla na přestánek. Jsem šla na zastávku. Po kolejné noci, kterou nepřespala. Zase jsem za sebou měla noc, kterou jsem nepřespala. I byla v tak těžkém stáně. A byla jsem v tak špatném stavu. Že myslela, jeżeli by ne děcko, to v ogóle nevarto žít dalej. Že jsem si říkala, že kdybych neměla dítě, tak nemá smysl vůbec dál žít. I v tom čase podešla do mě jedna koběta. A v té době ke mně přišla jedna žena. Která byla věku tak mojej mamy. Která byla ve věku mé maminky. Která byla bardzo podobná do mojej mamy. A velice se podobala mé mamince. I ona podešla do mě a pověděla, curečko, co je s tobou? A ona ke mně přišla a řekla, dceruško, co se ti děje, co je s tebou? I já tylko chtěla jí rozpočet mluvit, bo bardzo tak teplo od něj bylo, že moje srdce otvořilo se na ně. A chtěla jsem jí to všechno povyprávět, protože jsem cítila z jejího srdce takové teplo, takže jsem se jí chtěla otevřít. Ale zobačila, že jde autobus. Ale už jsem viděla, že jede autobus. I ona tež popatřila, že jde autobus i ona šybko stala mi ní mluvit. A když ona viděla, že už jede i autobus, tak už přestala se mnou mluvit. I z tego ja zrozumiała, że ja nawet wtedy, w ten moment nie zauważyła, że ona wie o moim problemie. A ani sam ty wtedy nie uświadomiła, że ona zna ten mój problem, ona o nim wie. Bo ona mi nie od razu rozpoczęła dawać rady. Ponieważ ja mi hned od początku mi zaczęła radzić. Ona powiedziała mi, że ja mogę znajdę bezpieczeństwo u Panu Bogu. Rzekła mi, że mogę znajdę bezpieczeństwo u Boga. Že dá mi spokojný sen Pan Bůh, že Pan Bůh ochránit mě může. Že mě může ochránit, že mi může dát klidný sen. I pomoc mi já mohu znalazit tylko u Panu Bohu. A že můžu najít pomoc jedině u Boha. I ona mi nepověděla, už autobus podchodil, ona mi pověděla, že já povinna zvrátit se do Pana Boha v jméně Jezusa Kristusa i v jméně jeho přiliané krvi. A když už autobus přijížděl, tak mi říkala, že bych se měla obrátit k Bohu ve jménu Pana Ježíše Krista. I já všedla do autobusa i chtěla jí poděkovat, ale zobačila, že nemá i pojechala sobě. A já jsem ještě chtěla poděkovat za to, co mi řekla, ale už jsem vstoupila do autobusu a už jsme se rozešli. I večerem, když já vrátila do domu o 10. večera. A když jsem se večer vrátila domů kolem 10. hodiny. Přišla do domu i odrazu ten ktoś stav tak mocno dělat, že já musela prostě vpadla na koleni okolo svého lůžka i stala volat do Pana Boga i prosit, že by dal mi sen
i ta slova, v jméně Jezusa Kristusa, v jméně přeliané krvi. A když jsem přišla teda domů, tak jsem cítila, že ta bytost působí mnohem silněji než kdy předtím, takže mi nezbývalo nic jiného, abych uklekla a klekla, pomodlila se, volala Pána Boha a prosila ho o ochranu, aby mi pomohl, abych mohla spát v noci. Modlila se okolo 40 minut. Modlila jsem se asi 40 minut. I ne, 40. I navíc nevím, jak já zasnela. Ani nevím, jakým způsobem jsem usnula. Ale na druhý den to byla neděle. Ale další den to už byla neděle. Budila se o 12. Jsem se probudila ve 12 hodin. Byla celkovitě vyspaná. Byla jsem vyspaná. I tak se by odrazu otevřela oči, pomyšlela, ile času já spala, rok? A když jsem otevřela oči, tak jsem si říkala, jak dlouho jsem spala, rok? I zauvažila, že v mojem mieszkaniu nikoho nemá. A všimla jsem si, že v mém bytě nikdo není. Já vyšla na balkón. Šla jsem na balkón. I zobačila nebo, kterého nikdy včasně neviděla. A viděla jsem nebe, které jsem předtím dřív neviděla. Takové. Květy zobačila na... Také bylo. Ptášky. Najednou jsem viděla květiny. Celý svět vyglądal jinak. Taky. Celý svět najednou vypadal úplně jinak. A v mojem srdci byla taká radost. A v mém srdci byla najednou taková radost. Taká vděčnost. Taková vděčnost. Já patřila na nebo. Dívala jsem se na, do nebe. Já mluvila, Pane Bože, ty jesteš. A říkala jsem si, Pane Bože, ty opravdu jsi. Ježeli by v té chvíli já mala možlivost, že by u mě bylo skřidla. Kdybych v tom okamžiku měla příležitost, že bych měla to odrazu by pošla do samého Boha. Tak bych letěla až k samotnému Bohu. Ale vrátila do svého pokoju. Ale vrátila jsem se do svého pokoje. I odčula v obok sebe osobu, která byla nesamovitě napevněna milostí. A cítila jsem vedle sebe osobu, která byla neskutečným způsobem naplněna láskou. Rozumíte, jeżeli tyle času byl v obecnosti sil zla, když člověk je tak dlouhou dobu v přítomnosti síl zla, to je už pan což takého daje rozružňání toho, co děje se okolo tebe. Tak Pán Bůh nějakým způsobem dává tu schopnost, že člověk rozliší, rozpozná to, co se kolem něho děje. Já zrozuměla, že teraz je tutaj, v tom pokoju, ten, který uvolnil mě od těch sil zla. A já jsem cítila, že vedle mě a v této místnosti je někdo, kdo mě vysvobodil z temnot, z těch sil temnot. I mluví, že já tančila kedyž od takého s tátem rozpočínala tančit. A potom už tančila profesionálně. Já jsem kdysi tancovala, nejdřív, když jsem byla malinká. Různé tance. Ale pak už profesionálně. Šególně lubila vals, tango. Zvlášť jsem měla ráda vals, tango. I kdy taká chvála milosti pošla do mého srdce. A když mé srdce zaplavila taková vlna radosti a lásky. To já zamknela oči. Tak jsem zavřela oči. I tak, jak když je můžeme povědět na věře. A vzala tego partnera, který viděla, že je z toho bok. A dnes můžeme říct, že jsem to tak vzala vírou, chopila jsem toho partnera, který byl vedle. Bo víte, když cvičíš v tancech, to povinen sám stančit bez partnera, tak jak s partnerem, tak? Protože když cvičíte tanec, tak musíte umět tančit sám, tak jako i když bez toho partnera, když ho nemáte. Takže nebylo problému stančit s Jezusem. Takže pro mě nebyl problém tančit s Ježíšem. Přes věru. Vírou. I kdy já pošla také mieszkanie, u nás také pokoj měl byl taký dlouhý. A my jsme měli takovou dlouhou místnost. I já celý pokoj s Panem Bogem. Pani, ty kochaš mě. Krong, drogý krong. Pani, já tobě potřebna. A tak jsem tančila. I tak celý svůj pokoj obešla v tance s Jezusem. A celou tu místnost jsem protančila s Ježíšem. Pani, já tobě potřebna. Pani, ty mocnější. Pane, ty jsi silnější, ty jsi mocnější. Já jsem to tak zpívala od srdce. To byla pěš, které konce nebylo. Vělbění, děň k činění. Chválila jsem Pana Boha, děkovala jsem mu a nebylo konce. I kdy došla do toho místa, kde včera tam stojala, klenčila na kolenách i plakala i prosila, aby Pán dal mi ten sen. A když jsem přišla k místu, kde jsem včera klečela a volala k Bohu a prosila ho, aby mi usvobodil, abych mohla spát. Padla na koleni i už lzy radosti letěly z mojich očí. Tak jsem znovu poklekla a z mých očí vytryskly slzy radosti. I děkovala, Pane Bože, jsem volná. A děkovala jsem Bohu a říkala jsem, Pane Bože, já jsem svobodná. I z tego momentu. A od toho okamžiku dla mě nejstrašnější bylo pozostať bez Pana. By pro mě bylo nejhorší zůstat bez Pána. Kdy já otvírala oči ráno, když jsem ráno otvírala oči, to odrazu, Pane, ty tutej,
Tak hned jsem chtěla vědět, jestli pán Bůh se mnou. Kdy večerom šla spát? A když jsem večer šla spát? To tak na lůžku na svojím dali jim mluvit, Jezu, prošel, že by to tu všel celkom. Tak jsem se posunula na své, ve své posteli a říkala jsem, pane Ježíši, prosím, sedni si tady vedle mě. Kdy vychodila z domu, to otvírala dveře, mluvila, Jezu, prošel ze mnou. A když jsem odcházela z domu, tak jsem otevřela dveře a řekla jsem, pane Ježíši, prosím, pojď se mnou. Kdy chodila do sklepu, též mluvila, zavše otvírala dveře, mluvila, Jezu, prošel ze mnou. Když jsem šla do obchodu, tak jsem otvírala dveře a říkala jsem, pane Ježíši, prosím, pojď se mnou. Z autobusa, z mieszkania, u mieszkania. Z autobusa. Já mě pán Bůh stal mojím dechem. Pro mě se pán Ježíš stal mým dechem. V noci, kdy budila se i viděla, že jestem bezpečná, mám pokoj v srdci, mám pusté mieszkanie. A v noci, když jsem se v noci probouzela, tak jsem měla pokoj v srdci, když ten byt byl prázdný. I strašně bála se zgřešit. A strašně jsem se bála zhřešit. To mě dla mě byla taká ochrona. Jeżeli tam jakaś pokusa přichodila, to já tylko pomyslela, oj ne, já ztrácím pána. A vždycky, když přicházelo nějaké pokušení, tak jsem říkala, ne, protože jinak ztratím pána. Nechtěla nic jsem nechtěla z toho, co ještě nerozuměla, co také hřech, bo ještě Biblii nečetala, já nic nevěděla. Já jsem nevěděla pořádně, co to znamená říct, protože jsem nečetla Biblii. Intuitivně čula, co je dobré, co je zlé. Ale intuici jsem cítila, co je správné a co je špatné. I tak v těch modlitvách od rána do večera, od večera do rána trvala přes jakýchsi půl roku. A tak asi půl roku jsem se stále modlila od rána do večera, od večera do rána, neustále. Víte, nic neviděla o pánu, nic nečetala o pánu, nic neslyšela o pánu. Víte, nic jsem nevěděla o pánu. Ale znala jeho praktičně, namacálně viděla, že on je i on nejlepší, nejkochanější i nejmocnější. Nic jsem o něm nečetla, nic jsem o něm neslyšela, nevěděla, ale věděla jsem jenom to, že je nejúžasnější, nejlaskavější. Já s mojím Pánem Bogem tak chodila. Takhle jsem chodila s Pánem Bohem. Všende. Všude. I żeby tylko on mě neopustil. A jenom, aby mě neopustil. To je nesamovité, kdy tvoje srdce chvita Pána Boga, kdy tak mocno trzyma się Pána Boga, že navíc čuješ, že v jakýsi moment, kdy jakby on chce tebe opustit, to ty ještě mocnější ho chvitaš. Je to úžasný pocit, když se pořád držíte Pána Boha, pořád jste s ním za ruku a jakmile cítíte, že vás třeba ta ruka opouští, protože nějakým způsobem člověk něco nedělá dobře, tak se snažíte všechno možné udělat pro to, aby ta ruka vás znovu uchopila mocně. Díky těm modlitvám pán má možnost provádět mě šibko. A díky těmto modlitbám má pán Bůh možnost mě rychle vést. Nagle dal mi pragnění Biblii. Kdy vychodila v Odesu na ulici, tam všude předávali Biblii, bo to už byl 91. rok. A pán Bůh mi dal do srdce touhu, abych četla Biblii, protože v Odese v té době, v 91. roce, prodávali Bible. Patřila na Biblii jeden raz, druhý raz. Tak jsem se dívala na tu Biblii. Bardzo drogé. Bardzo drogé ty první Biblii byly. Ty první Bible byly velmi, velmi drahé. Ale jednoho razu, kdy podešla do těch Biblii, také pragnění malé. Když jsem podešla, no, přišla k těm Biblím, tak jsem měla v srdci takovou touhu, že ona koštovala tyle, ile já mala v ogóle na celý měsíc. A ona stala tolik peněz, kolik já jsem měla na celý měsíc. Nemala sílu už sobě odmluvit, koupila Bibliu, taká duža. Já už jsem neměla sílu si to nějak odříct, tak jsem si tu Bibli koupila. S takým křížem. Velkou, s takovým křížem. Chvíčila, pozastavila všechny zprávy svoje i běgom do domu. Chytila jsem tu Bibli, nechala jsem všechny záležitosti běžet a šla jsem domů. Těšila se strašně, bardzo, bardzo těšila se, že už mám Bibliu. Velice jsem se radovala z toho, že už mám svou Bibli. Postavila ji na půlku. A dala jsem ji na polici. Uvolnila od všech jiných knížek. Udělala jsem jí místo pod všechny ostatní knížky jsem dala pryč. Ale bála se otevřít. Ale bála jsem se tu Bibli otevřít. Dlatego, že u nás mobily, kdo čete Bibliu, ten tráče rozum. Protože ona se říkalo, že kdo čte Bibli, tak šílí, tak ztratí rozum. Bardzo cenila rozum i dlatego bála se otvořit, bo tak nás učili od dětinstva. Já jsem si vážila svého rozumu, takže jsem si bála otevřít Bibli, protože nás tohle to učili od dětství. Ale jednoho razu nemohla už vytrzymat, vzala, chvítila tu Bibliu, otvořila i stala čítat. A jednou jsem už to nemohla vydržet, tak jsem vzala Bibli, otevřela a začala ji číst. I víte, mojím naučitelem byl Duch Svatý. A víte, mým učitelem byl Duch Svatý. Bo kdy otevřela Bibliu i stala ji čítat. Protože když jsem tu Bibli otevřela a začala číst, to všechno rozuměla. Tak jsem všemu rozuměla. Mezi strok čítala. Mezi strok. Je taká... Mezi řádky. Tak. Četla jsem ji mezi řádky. Já pamětám, jak už přišla do adventistů. A pamatuju si, když jsem přišla do mezi adventisty. Oni pytali mě, kde to já učila, kdo mi to mluvil. A
tak se mě ptali, kdo mě vyučoval, kde jsem se to všechno naučila. Bo já jim tlumačila Bibliu. Já přišla do nich i učila jich, jak, no, jak což tam, například studujeme sobotní lekci, či což, omawiamy ten temat i nagle ja rozpoczynam mówić, one patrzą na mnie i mówią, skąd ty wiesz to? Protože já jsem jim začala tu Biblii vysvětlovat, já jsem jim začala říkat, jak to je, a oni se divili a říkali si, odkud to všechno víš? Já mluvím, no tam je napisané. No protože jsem řekla, tam je to napsané. A oni mluví, ale ty mluvíš tego, čeho tam nemá napisané. Ale ty říkáš to, co tam napsané není. A mi vydávalo se, že já mluvím to, co tam napisané. A mně se zdálo, že říkám to, co tam je napsané. Tobto, jeżeli Pan Bůh daje Ducha Świętego, nawet dziecku, nawet starszym osobom, to Biblii można czytać tak, jak ty ji czytasz od 100 lat. Protože pokud Pán Bůh dává Ducha Svatého dítěti nebo dospělému člověku, tak člověk tu Bibli může číst, jakoby ji znal, nebo pořád čte a rozumí tomu. Kdy stala čítat Bibliu, to Pán Bůh stav kierovat mě do svojich dětí, do svojego kostela. A když jsem začala číst Bibli, tak Pán Bůh mě vedl ke svému lidu, ke své církvi. Povím vám, že nemám času opovědat, to je tež šikulné dosvědčení, jak mě přeprovadit do kostela. A na to teď není čas, ale je to úžasná zkušenost, jak mi Pán Bůh vedl ke své církvi. Byla nesamovitá válka. Byl to neskutečný boj. Povím vám, že ostatní taková válka byla, kdy já už přišla i třeba bylo po schodách vejít do sály. A poslední takový boj byl, když jsem přišla už do sboru a musela jsem po schodech jít do zboru. Víte, kde šatan už vidí, že ty už vymykáš z jeho rong celkovitě, to všechny síly překládá. A když šatan vidí, že už se mu nějakým způsobem vymykáš z rukou, tak se snaží vynaložit veškeré síly. I kdy já podešla do těch schodů, to nemala síl nogami podjet nogy, aby půjšit po těch schodech. A když už jsem se přiblížila k těm schodům, tak jsem neměla žádnou sílu, abych po těch schodech mohla vystoupit taky nahoru. Taky tony ležaly na mě, prostě taky tony na nogách, na rękách. I já tak stala i nemám síl prostě jít po těch schodech. Prostě jsem cítila, jakoby na mých rukou a na mých nohou bylo nějaké závaží, které mi bránilo, abych mohla vystoupit po těch schodech. A na guře stojal brat. A nahoře stál brat, který nemá v jedné noze. Který neměl na kuli? Měl jenom jednu nohu. Tak na tím i když zobačil, že já tam stojím i nejde. A když mě viděl, že tam stojím a nejdu nahoru? A zobačil, že to nová osoba. A viděl, že je to nějaká nová osoba. I na té kuli šel na dul. A tak po té berli se šel dolů, po té berli. Vzal mě za ránku, tak vyčerpnul mě ránku. Natáhl ruku. I tak mě poprovadil. A vzal mě za ruku a táhl mě nahoru. Když vešla v dveří, tak stála v dveřích té kaplice. A když už jsem byla ve dveřích toho sálu. To všechno to zniklo v jedné chvíli. Ten těžar, to všechno. V jednom okamžiku ta tíha zmizela. I u mě bylo také v srdci. Doma. A když jsem tam vstoupila, tak jsem v srdci cítila, že jsem doma. Moje drogy, rozpočalo se za těmi dveřmi, rozpočalo se moje nové życie. A za těmi dveřmi začal můj nový život. V ciągu roku nic nemluvila, tylko sluchala. Během následujícího roku jsem nic neříkala, jenom jsem poslouchala. Malé děcko od 9 ráno do 20 večerem byla v sboru. Jako malé dítě jsem byla od 9 rána do 8 večera jsem byla ve sboru. Dlatego, že na 9 modlitevny, potom náboženstvo. Že v 9 začínalo modlitevní, pak byla pobožnost. Potom byla přerva. Pak byla přestávka. Kde byly různé klasy biblijní, pastor prováděl klasy. Kde probíhaly různé studium Bible, biblické třídy. Potom bylo večerné spotkání. Pak bylo večerní. Potom bylo ještě dosvědčení a modlitvy. Pak byly zkušenosti, modlitby. I u mě Maxim byl na ręce, na jedni, tu torba dla niego jedzenie, wszystko. Takže na jednej ruce jsem měla Maxima a ještě jsem měla tašku s jídlem pro něj. I tak my s ním celý rok chodili do zboru. Tak jsem s ním celý rok chodila do zboru. Nic nemluvila, tylko sluchala i plakala od štěstí, že jsem tak všud těch lidí. Nic jsem neříkala, jenom jsem poslouchala, plakala jsem radostí, protože jsem byla mezi i v tom roku přijela křest. A ještě v tom roce jsem byla pokřtěna. I to byl rok, kdy už rozpočínalo se vylání Ducha Svatého na Ukrajině. A to byl rok, kdy na Ukrajině už začal být vylíván Duch Svatý. Takže vkrutce rozpočaly se evangelizační programy. Takže během krátké doby se začaly dít různé evangelizační programy.
I já už účastnila jako pracovník Boží. Jako. A už jsem se účastnila jako biblický pracovník. V modlitevných spotkáních, v tom, žeby zaprosit gosti, v tom, žeby opěkovat se, troštit lidmi. Takže měla jsem různé funkce, jako že jsem třeba zvala lidi, modlila jsem se za ty lidi, nějakým způsobem jsem je třeba mohla uhostit. Přes 60 let v Odesi byl jeden zbor 60 osob. Během 60 let byl v Oděse sbor, který měl 60 členů. Babči umírali, vnuky přichodili. Umírali babičky a rodili se vnuci. I to první rok 92, kdy v jednom měsíci povstal zbor 800 osob. A tak v roce 1992 to byl vlastně první rok, kdy v tomto sboru bylo najednou 800 lidí. 94. rok 1000 osob přišlo do sboru. A v roce 94. přišlo 1000 osob do sboru. To je druhý byl sbor. A potom to už byl další sbor. Pošlo i potom v Oděse 9 sborů. A pak už v Oděse, za několik let bylo v Oděse 9 sborů. Do 2008. roku povstaly ty sbory. A ty sbory vznikaly až do roku 2008. Odrazu Pán Bůh dal mi pragnění, co sloužit Panu Bohu. Pán Bůh mi hned na začátku dal do srdce touhu, abych mu nějakým způsobem sloužila a lidem. Rozpočalo se z modlitevného takového služení. Začalo to takovou modlitevní službou? Prostě, nevím, jako tak gromadili se okolo mě osoby, které měli jsme modlitevné služení, ono jakoś vyšlo spontánně samo sobou. Setkala jsem se s lidmi, kdy nám přišlo úplně přirozeně, že bychom mohli nějakým způsobem sloužit modlitevním způsobem. Bardzo dużo osób chcielo modlit se. Hodně lidí se chtělo modlit. I dla tego było modlitewne neděle, pondělí, vtorek, středa, čtvrtek, pátek, sobota. A tak jsme měli modlitevní neděli, pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek. Každého dne v sboru bylo modlitevní. Každý den jsme ve sboru měli modlitevní chvíli. Každého týdne byly noci modlitevní. Každý týden jsme měli modlitevní noci. Každého týdne byly posty. Každý týden jsme měli posty. Pragnění a modlitvy byly tak mocné. Tak mocné byly touhy po modlitbě. Že v zásadě celé życie naše kręcilo se okolo modlitby. Že celý náš život se točil jenom kolem modlitby. I dešť Ducha Svatého padal. A dešť Ducha Svatého padal a padal. 91. rok poznala Pana Boha. V roce 1991 jsem poznala Pana Boha. V 93. roku byl uzdravený můj synek. V 93. roce byl můj syn uzdraven pomazáním. Uzdravenie bylo v čaši namaštění, na očích mojich i na očích pastora. Během pomazání na mých očích byl uzdraven. Bo nepracoval imunní systém. Nepracoval mu imunitní systém. I lékaři mi povedali, že by připravovala se do smrti jeho. A doktoři mi řekli, abych se připravila na jeho smrt. I že už nemá navíc čeho odsílat do Kyjova, bo i tak. Takie dzieci umierają, jeżeli 5 lat taka choroba, to w ciągu 5 lat umierają dzieci i mówi, że nie ma zbawienia dla nich. A doktorzy mi rzekli, że już ani nie mam do Kiewa posyłać, protože to jest takowa nemoc, na którą dzieci biegiem 5 lat zemrzą. Także ona mnie proroczyła gdzieś 2-3 tygodnie. A tak ona mi tak stanowiła można 2-3 tygodnie. I powiem tak, że v čase namaštění, kdy Max byl uzdravený. A řeknu jenom to, že během pomazání, když byl Max uzdraven. To potom ta profesor, která sama byla ještě židůvka i judejanka. To znamená ta lékařka. Ta lékařka, tak. Takže ta doktorka, která mi to říkala, ona sama byla ještě jednou židovkou. To navrůčila se dlatego, že Max byl uzdravený. Takže ona byla obrácena díky tomu, že Max byl uzdraven. Moi drogi, i w 95 roku ja wyszła już na służenie na nowe tereny. A w roku 95 jsem już szła do służby na nowy teren. I od 95 roku, ile mamy? 3/4 na 6. Kwadrans do 6 minut, tak? Od 95 roku stała pracować na nowych terenach. Takže od 95 roku jsem začala pracovat na nowych, w nowych terenach. Povolání trvalo 2,5 roku, kdy Pán do mého srdce pukal. To povolání, kdy vlastně Pán Bůh klepal na mé srdce, trvalo 2,5 roku. I tak bála se toho. A bála jsem se toho. Ale potom přišel tak už taká moc Boží byla, že nemohla už
odciągat i powiedziała: Panie Boże, wszystko co chcesz, będę robić. Ale pak už na mě přišla taková boží moc, že už jsem nemohla odolat a řekla jsem: Pane Bože, budu dělat všechno, co mě žádáš. V tom čase, kdy ještě byla v Odese do tego 95. roku, Pan dal dar modlitvy i víry. A do toho 95. roku v Odese dal Pán Bůh nám dar takové víry a modlitby. I díky tomu daru zblížila se ještě více s Panem Bogem. A díky tomuto daru jsem se zblížila s Bohem ještě více. Bo to bylo také, víte, všechno prosíš u Pana, Pan na všechno odpovídá. To bylo takové zvyklé, protože od cokoliv žádáš od Boha, tak Pán Bůh na všechno odpovídá. I osoby ze sboru viděli o tom. A lidé ze sboru také to viděli, viděli o tom. I jak to jest, mám jakýs problém. A když měl někdo nějaký problém. To šli do mě. Tak přišli ke mně. Modlili jsme se, já o tom nevěděla. Ale oni věřili, že jak oni pomodlím se ze mnou, to Pán jim dá odpověď. Já jsem to nevěděla, oni věřili v to, že když se mnou pomodlí, tak Pán Bůh jim dá odpověď. No i tak bylo. Já potom už dověděla se později, že jeden brat mi pověděl, že máš dar víry i modlitvy. Já mluvím, skon ty věš? A on mluví, no všichni víme, že máš dar víry i modlitvy. No a tak to opravdu bylo, protože potom jeden bratr řekl, no a my víme, že ty máš dar víry a modlitby. A já říkám, a podle čeho, jak to víte? No my to všichni vidíme, vidíme to a víme to. V krajním razie, kdy Pán vyprovadil mě na nový terén, na nové terény. Když mě Pán Bůh vedl do nových oblastí, to dosvědčení velkého boju v mojím životě už měla. Takže už jsem měla zkušenost velkého boje ve svém životě. Bo, aby vy zrozuměli, že nové terény to je front, to je první linie. Víte, nějaký nový terén, to je vlastně být v první linii. Jdeš na nový terén, jeżeli nie ma zboru ještě. A když jdeš na nějaký nový terén, to není ještě zbor? Jeżeli nie ma ještě okřtěných osob. Nejsou tam pokřtění lidé? Adventistów. Adventisté? To je to terén šatana, tak mi bylo pokazáno přes Pana Boga. Tak to je satanův terén, tak mi to Pán Bůh ukázal. Jeżeli jdeš na nový terén, to jdeš prosto na tu první linii, kde spotykáš se s silami, které to vojsko stojí šatanské i ty povinen přejít i ty povinen, Pán Bůh tebe povinen tak poprovadit, żeby vejít přes té linii i ještě uvolnit, żeby Pán uvolnil lidi od těch sil, ještě zdobil lidi dla sebe. A když jdete do nového pole, do nového terénu, kde vlastně nikdo není věřící, tak je tam, setkáte se s satanem a čelíte s ním v první linii, protože on staví všechen odpor proti tomu, aby ti lidé nemohli uvěřit, takže vlastně je to opravdu ten největší boj. Nejhorší v těch prvních letech bylo to s Maxem. A nejhorší boj v prvních letech byl právě boj s Maxem. Bo šatan zawsze robí v jednej ten, no on rozpočíná v jedno, neudalo se, druhý atak neudalo se, třetí neudalo se i osmý atak zawsze byl na děcko. A protože satan zkoušel útočit různými způsoby, a když se mu nepodařil první útok, druhý, třetí, čtvrtý, no a tak potom ten další, ten osmý, ten byl na syna, na Maxa. Jeżeli viděla, že už je atak na Maxa, to viděla, že to už konec, i je, po, jak bude zvětělstvo, to už Pán rozpočne pracovat na tým. A já jsem viděla, že pokud působí na Maxe, že to už je ten jeho poslední útok a že pokud nad tím zvítězíme, tak už Pán Bůh začne velmi působit. Větě, šatan ví, že nejbolestnější dla matky to je děcko. A satan ví, že nejbolestivější záležitost pro matku je její dítě. Dlatego líčím, že opuští ten terén, jeżeli bude atakovat mocno děcko, to já nevytřímám i opuští ten terén. Proto on počítal s tím, že když nějakým způsobem zaútočí na mé dítě, tak já to pole opustím a nechám to a půjdu za synem. I dlatego třeba bylo šťególné padat i volat u Pana Boga i den, i dva, i žeby Pán uvolnil děcko i ochronil děcko, žeby mohla už rozpočít práce. A bylo zvlášť třeba se modlit jeden i dva dny pro to, aby Pán Bůh mohl osvobodit to dítě, abych mohla už pro Pána Boha začít pracovat. Povím vám skrutě, že za 8 let udalo se Pánu Bohu založit 7 zborů. A řeknu vám, že během 8 let se Pánu Bohu podařilo založit 7 zborů. I pracovala na jednom teréně přes rok. A na jedné oblasti jsem pracovala víc jak rok. Przyjeżdżaliśmy 3 miesiące, były przygotowania terenu i siebie, modlitewne przygotowania. Během 3 miesięcy jsme se připravovali duchovně my i modliliśmy se za tą oblast. 3 miesiące poszukiwania ludzi, pierwszy kontakt. 3 miesiące jsme hledali lidi, první kontakty. 3 miesiące przygotowania do chrztu. 3 miesiące další byli přípravy na křest. I 9 miesięcy na terenie to już był zbór. A za 9 měsíců působení v této oblasti už vznikl sbor.
I ostatnie 3 miesiące do końca roku to było przygotowanie zboru do no różne, żeby i kazania mówili, i lekcje prowadzili, misjonowali, modlili się, śpiewali, wszystkie dary, żeby działały. A během tych dalszych 3 miesięcy się przygotowywało členy tego zboru, aby mogli jakimś sposobem dalej szerzyć Ewangelium, to znaczy, aby mogli kazać, aby mogli wyuczować, śpiewać. Pastora zapraszała tylko na chrzest, na wieczerze i potem przewodniczącemu dzwoniła, żeby dał pastora na ten teren. A kazatele jsme zvali na ke křtu, když byla památka Večeře Páně, a pak jsme prosili, aby sdružení nějakým způsobem přivedlo kazatele do toho sboru, který... I kiedy pastor przyjeżdżał na to miejsce, na ten teren, to ja wyjeżdżała na nowy. A gdyż przyjeżdżał kazatel do tego terenu, do tej nowej oblasti, tak ja sam odjeżdżała zase do innej nieopracowanej oblasti. W 93 i w 96 roku pan mi dał sny w tym czasie, które dotyczyły mojej przyszłości, mojego służenia. V 93. a v 96. roce mi Pán Bůh dal sny, které se týkaly budoucnosti a mé budoucí práce pro Pána Boha, kde mám působit. I já vám povím, že všechno, co Pán pokázal, to bylo pokázáno do 12. roku. A to všechno, co Pán Bůh ukázal do 2012. roku, mi vlastně bylo ukázáno, co se mělo stát do roku 2012. Dalej nic Pan nie pokazał i na dany moment też nie wiem, co dalej będzie, chociaż troszeczkę jest tam jakaś wizja, ale... Dal już mi Pan Bóg nie ukazał, także dal już nie wiem, sice niejaka wizja jest, ale... I było pokazano, że 8 lat będzie pracować na Ukrainie. A było mi ukazano, że 8 lat mam pracować na Ukrainie. Potem będzie krótka przerwa. Pak będzie krótka przystawka. I potem będzie 8 lat w Polsce. A pak będzie 8 lat... Budu pracovat v Polsku 8 let. Nebylo pokazáno, že to nebylo povedeno slovo, že to Polska, ale bylo pokazána mapa Ukrajina i že možná bylo, jak mapu vzala, to zorientovat, možná bylo, co to za kraj. Nebylo mi to ukázané slovem Polska, ale viděla jsem mapu a poznala jsem, že to je Polsko, protože to byla Ukrajina a vedle, prostě jsem podle tvaru poznala, že se jedná o Polsko. Bo před tím, jak vyjechala do Polsky, to Rumuny zapraszali do misijní školy. Protože než jsem jela do Polska, tak mě v Rumunsku mě v rumunskou školu, že by pracovala v škole misijní, že by postavila na nogi misi. Abych tam pracovala v té misijní škole a abych nějakým způsobem, aby se to tam postavilo na nohy. I kdy položila mapu, už zgodila, spověděla dobře, už dokumenty, už byla u převodničencego kościoła, všechny dokumenty byly, jechala v pociągu, připomněla sobě ten sen, vzala mapu i zobaczyła, że Rumunia nie może być. A gdyż już była przygotowana, że pojedę do tego Rumunska, już miała przed sobą mapę, już miała wyrzucone wszystkie zależności, wszystkie dokumenty, już do końca siedziała we vlaku, już tam jela, ale na jedną sam się uświadomiła, wspomniała sam się na ten sen, że nie mogę jechać do Rumunska. I stała modlić się. A tak sam się zaczęła modlić. I jeżeli chociaż coś robiła w stronę Rumunii, pojechała tam, zobaczyła, dokumenty jakoś robiła i tak dalej, to odnośnie Polski nic sama nie robiła. Wszystko Pan załatwił sam. A co się tyczy Rumunska, tak tam sam się wszystkie zależności zarządziła, wszystkie papiery, dokumenty, ale co się tyczy Polska, tak sam nie udzielała nic, proto wszystko to zarządził Pan Bóg. I przyjechała do Polski, ja wam powiem, nawet nie dlatego, żeby tam misjonować czy coś. A když jsem přijela do Polska a ne za tím účelem, abych tam nějakým způsobem misijně pracovala. Tak a přivezla Maxima do školy v Podkově. A přivezla jsem tam Maxima do školy v Podkově Lešné. Misijní školy. Do školy teologiční. Teologická škola, teologický seminář. I kdy přijechala s ním do té školy, to v ciągu toho prvního měsíce, prvních 2 měsíců, rozejřala se i zrozuměla, že ne dlatego pan přeprovadil do Polské nás. Nie dla tego. Nie dla A kiedy już. Gdyż już jsem se tam tak rozhlížela a už jsem tam byla měsíc, tak jsem si během 2 měsíců jsem najednou zjistila, že Pán Bůh mě tam nevolal proto, abych dala Maxima, abych ho zapsala na teologický seminář. I Maxim vrátil do Odesy. Maxim se vrátil do Odesy. A já byla zaprošena do práce ve Vschodní diecezi. A mě pozvali, abych pracovala ve východní. Východní diecezi. No, východní, ve východním združení. V Polsce, tak. Polsku. Povím, že na Ukrajině pracovala za svoje finance,
Na Ukrajině jsem pracovala za své peníze. Byla jako volontáriuš misijný. Pracovala jsem jako misijní dobrovolník. Ale finance bála se brát v kostele. Ale bála jsem se nějakým způsobem brát finance z církve. Bo myslela tak, jde na nový terén, či uda se což, či neuda se. Tak nemohla toho přejít. A tak jsem se bála, protože jsem nevěděla, když jdu na nový terén, jestli se to podaří nebo nepodaří, tak jsem se bála přijmout peníze. A tak můj čas, moje finance, moje síly, moje dary, všechno mohla volno sobě čutit. A tak jsem si mohla se svými dary, s časem, s financemi, se vším, se mohla zacházet. Vyjížděla na nový terén, či uda se, či neuda se, to nikomu nic jako nebude vidno, tak? A když jsem jela na ten nový terén, tak jsem se nebala toho, že když se na něco podaří nebo nepodaří, tak nebudu nikomu nic dlužit. Dlatego byla provádzona na Ukrajině přes Pana Boga. A tak to jsem byla vedena na Ukrajině Pánem Bohem. Pan dával sny, vidění, mluvil, mi dával kierował, sny, vidění. Vedl mě, ukazoval mi, kde pracovat, co mám robiť, kde mám pracovat, co, kde mám dělat. I spolupracovala s mojimi bratřmi, s decezím, s okrengem, s pastorami. A tak jsem spolupracovala s kazateli, se združením, s unií. V takým způsobem, že mluvila, bratře, já jde tam i tam, či dáješ blahoslovenstvo. A tak dělala jsem to takovým způsobem, že jsem zavolala tomu bratrovi a řekla jsem mu, bratře, jedu tam a tam, můžeš mi v tom požehnat? On mluví, no zvyčajně, Valentina, nech ti pán Bůh oslaví. A samozřejmě, já ti pán Bůh žehná. I tak my spolupracovali, zvonila, mluvila, víte, už křest, třeba, že by ktoś přijel, dal křest. Takovým způsobem jsem pracovala, řekla jsem, víte, už tady bude křest, bylo by dobře, kdyby někdo přijel a pokřtil toho člověka. Štíšla spolupráce byla, to navíc, já nemluvím, že já jakoś, já byla celkovitě v kostele, srdcem, myšlemi, děláním, tylko finansovo byla sama na sobě. Takže mezi námi byla úzká spolupráce, jak po stránce komunikační, po stránce, po všech stránkách, kromě finanční stránky. I když přijela do Polsky, to tež pracovala první dva léta za svoje finance. Takže když jsem přijela do Polska, tak jsem taky první dva roky pracovala ze svých financí. Bo bála se tež, že nevědomo, jak, či což udeše, či což neudeše. Protože jsem se znovu bála, kdyby se náhodou něco nepodařilo, nebo jestli se něco podaří. I vám povím, že děkuji Pana Boha za jeho provedení. A můžu vám říct, že opravdu Bohu děkuji za jeho vedení. Jeżeli na Ukrajině pracovala na nových terénech, to v Polsce pan povolal do toho, żeby pracovat nad mládežem, hlavním činem. I jiné osoby, tež starší osoby do grupy misijné náleží, ale hlavním činem to mládež. A pan Bůh mě v Polsku vedl tak, že jsem mohla nejvíce pracovat s mládeží i pro mládež, samozřejmě i pro dospělé, ale nejvíc mladé lidi. No i tak rozumím, že do 12. roku pracovala vyloučně tylko v Polsce. A tak tomu rozumím, že do roku 2012 jsem pracovala jenom v a pro Polsko. A už v 12. roku dolončili se Němci. A v roce 2012 se připojilo i Německo. Takže tam Litva tež nás zapraša. Zve nás i na Litvě. Teraz Estonie. Na Litvě Estonsko. Dziś je pierwszy raz v vašem kraju. Dneska jsem poprvé u vás v Česku. Myslím, že ještě budeme opovídat jeden druhému o těch doświadczeniach. Myslím, že ještě navzájem si budeme vyprávět různé zkušenosti. Jestem otwarta dla vás všech. Jsem otevřená všem. Kocham vás celým srdcem. Miluji vás celého srdce. Jesteśmy dětmi jednego Boga. Jsme dětmi jednoho Boha. I teraz chtěla bych, aby na to místo přišel Blažej. Teď bych chtěla, aby přišel tady Blažej. Aby on nám tež mohl povědět Slovo Boże, które zawsze moje serce pragnę, żeby nawet jeżeli to krótkie słowo, ale żeby to było poselstwo od Boga na dany czas. A chciałabym, aby tady zaznělo Boží slovo, a i když třeba bude jenom to krátké, ale aby tady to Boží poselství zaznělo. A Blażej jest liderem grupy, jednym z liderów grupy Trzech Aniołów. Blażej jest vedoucím jedné ze skupin, jedné z misijních skupin Tří Anděle. Teraz w Warszawie przygotowuje się do magisterka. Teď v Warszawie studiuje, przygotowuje się k magisterskému obhájení. Jeszcze nie żonaty. Jeszcze jest swobodny. Ale ma dziewczynę. Ale ma slečnu. Takže bardzo těší se, že Blažej dzisiaj je s námi
i pan szczególnie błogosławił jego dom. W jego domu jest dziadek, dziadek był pierwszym, tak? A tak se raduje, że tady może być właśnie z nami, że mu pan Bóg żegna doma. A prababcia. Prababcia, także prababcia, dziadek, rodzice, czwarte pokolenie. Także jest to czwarta generacja adwentystów. Jest bardzo kochana i błogosławiona rodzina. Ta rodzina jest velice úžasná, milá a velice požehnaná. Ale samy kochany u nas jest Pan Bóg. Ale najúžasnější je pro nás Pán Bůh. To ještě raz pomodlíme se před slovem Božím. Tak ještě jednou se prosím pomodlíme před Božím slovem. Drogi náš Bože. Drahý náš Bože. Tak bardzo tobě ještě raz děkujeme za tvoje cudowne dzieło. Ještě jednou ti moc děkujeme za tvé úžasné dílo. Já věřu, Pane, že na tom místě všichni mají šťastné doświadczenie s tobou. Pane, já věřím, že každý, kdo tady je, tak má s tebou úžasné zkušenosti. I my děkujeme za tu drogu, kterou nás provádil. A my ti děkujeme za tu cestu, kterou si nás vedl. Pane, i Ukrajina, i Čechy je z toho jedného worka ateistických krajů. Pane, i Česko, i Ukrajina patří do jednoho pytle, co se týče ateismu. I my šťastně děkujeme tobě, že ty všech svých dětí kochaš. I pozbierasz i przygotujesz do swojego powrotu. A my ti zvlášť děkujeme, jsme ti vděční za to, že ty miluješ své děti a že ty je připravíš, než se vrátíš. A teraz, Pane, chceme, żeby ty blagosławił Błażeje i dal nám pokrm. Pana, teď tě prosím, aby si žehnal Błażejovi a dal nám ten pokrm. Chleb života. Chleb života. Pane, prosíme, żeby to bylo poselstvo na ten čas i dla tej grupy osób. Pane, prosíme tě, aby to bylo poselství pro tuto dobu a pro tuto skupinu lidí. Vybaž nám naše hříchy. Prosím, odpusť nám naše hříchy a požehnej nám. V jméně Jezusa Kristusa. Ve jménu Amen. Ježíše Krista. Amen. Amen. Vítajte, bratře a sestry. Vítám vás, bratři a sestry. V sumě mohu povědět, že čuje se tu právě jako domů. A můžu říct, že se tady cítím právě jako, skoro jako doma. Tak dědek, kterého vzpomněla sestra Valentina. Děda, o kterém mluvila sestra Valentina. Byť možná někteří z vás ho znají. Možná někteří z vás ho znáte. Pastor Rudolf Král. Kazatel Rudolf Král. Tak, tu už. Tak, pochodzi tady z Ustronia, z Wisły. On ten dziadek, tak? Tak. On pochodzi, ten dieda pochodzi z Ustronia, z Wisły. No i pamiętam, że kiedy byłem jeszcze jakiś taki mały. A pamatuj się, gdyś są jeszcze był maliczki? To za starą dziadka jeździliśmy też tutaj do Słowacji, do Czech. A tak jsme z dziedą jeździli někdy i na Slovensko, do Česka. Być może kogoś z was odwiedziłem nawet w domu. Można, że se někoho z was doma navštívil. Ale niestety tego nie pamiętam. Ale żel, nie pamatuj się to. Kiedy jechaliśmy tutaj z Polski. Gdyśmy tady jeli z Polska. Zatrzymaliśmy się w dwóch domach naszych braci. A nawściwiliśmy dwa nasze domy naszych braci. Wczoraj u braterstwa Słowieńców we Wrocławiu. A wczorajśmy byli u Słowieńców we Wrocławiu. No i dzisiaj byliśmy u brata Strugalskiego w Jaworznie. A dnesmy byli u brata Strugalskiego w Jaworze. No i muszę wam powiedzieć, że gdziekolwiek jedzie się. A musi wam powiedzieć, że gdziekolwiek się jedzie. I traficie do domu dzieci Bożych. A nawściwite dzieci Boży. To czujecie się jak u siebie w domu w szczególny sposób. Tak se zwłaszczym sposobem cítíte jak u siebie doma. Wśród ludzi, których kieruje ten sam duch. Mezi lidmi, które vede ten stejný duch. Którzy chwalą tego samego Boga. Którzy chwali toho stejného Boha. I którzy polegają i wierzą jego słowu. Którzy důvěřují a věří jeho slovu. Także dzisiaj będziemy mieli, chciałbym, żebyśmy przypomnieli sobie historię jednego z naszych braci. A tak bych chciała, abyśmy sobie przypomnieli przypowieść jednego z naszych braci, który już żył dosyć dawno. Który żył już bardzo dawno. Ale możemy się wiele od niego nauczyć. Ale możemy się od niej bardzo wiele nauczyć. List do Hebrajczyków, do Żydów. List Żydom. 11 rozdział. 11 kapitola. Żydom 11 kapitola. I wersety 8 i 9. 8 a 9 wers. Przez wiarę usłuchał Abraham, gdy został powołany, aby pójść na miejsce, które miał wziąć w dziedzictwo, i wyszedł, nie wiedząc, dokąd idzie. Przez wiarę osiedlił się jako cudzoziemiec w ziemi obiecanej na obczyźnie, zamieszkawszy
pod namiotami s Izákem i Jakubem, współdziedzicami tejże obietnicy. Vírou povolan se Abraham uposlechl Boha, aby odešel na to místo, které měl vzít za dědictví. A šel, nevěděl kam přijde. Vírou bydlel v zemi zaslíbené jako v cizí. Ve stáních přebývá je s Izákem a s Jákobem, spolu dědici téhož zaslíbení. Často vzpomínáme vážné vydařeně z życia Abrahama. Často připomínáme důležité události ze života Abrahama. Kdy vychodził z Charanu. Když odcházel z Charanu, musel porzucić to całe swoje stare życie. Musel zanechat celý svůj starý způsob života. Zaufać Panu Bogu. Uvěřit Pánu Bohu. Kiedy musiał ofiarować swojego syna. Když musel obětovat svého syna. Też była dla niego bardzo wielka próba. Byla to taky pro něj velice těžká zkouška. Samo urodzenie się Izaka to było, jak wiemy, wielki cud. A taky narození se Izáka byl veliký zázrak, jak víme. Ale chciałbym, żebyśmy sobie pomyśleli chwilę o życiu codziennym Abrahama. Ale teď bych chtěla, abychom se zamysleli nad každodenním životem Abrahama. Takim moim, no, czymś, co bardzo lubię robić. To, co mam velmi rád, co rád dělám. To jest takie spędzanie wolnego czasu w przyrodzie. Rád trávím volný čas v přírodě. Czasami ze znajomymi jeździmy w kilka osób. Někdy se svými známými jeździme společně někam. I śpimy jeden, dwa dni w lesie. A tak trzeba dwie, trzy noce spimy w lesie. Bez namiotu. Bez stanu. Przy ognisku. Przy ogni. I tak sobie spędzamy czas. A tak trawimy społecznie czas. No i tak, kiedy patrzę na Abrahama, to widzę w nim taką bratnią duszę. A tak, gdy się dziwam na Abrahama, tak widzę taką sprzyjnioną duszę w nim. Osiedlił się jako cudzoziemiec w ziemi obiecanej i zamieszkał pod namiotami. Bydlel v zemi zaslíbené jako v cizí, ve stanech přebýval... Pod namiotami? Ve stanech, ano. Abraham, kiedy wyszedł z Charanu, miał 75 lat. Když Abraham vyšel z Charanu, tak mu bylo 75 let. Czy ktoś pamięta, ile miał, kiedy umarł? A někdo si pamatuje, kolik mu bylo let, když zemřel? 110. Kolik měl let, když zemřel? 110? 126. 126. 175. 175. Mieszkał 100 lat pod namiotem. 100 lat bydlał w stanach. Możemy sobie wyobrazić, jakie to było jego życie. Także sobie możemy przedstawić, jak wypadał jego żywot. Kiedy my jedziemy czasami na jakiś biwak, na jakiś obóz. Gdyż niegdy jedziemy na jakiś tabor, nebo jedziemy taborzyć. W samochód pakujemy dużo jedzenia. Tak do auta nabalimy spoustu jídla. I kiedy już wszystko zjemy. A gdyż już wszystko snimy. Szybko wracamy do domu albo idziemy do sklepu. Tak rychle se wracimy domu, nebo jedziemy do obchodu. Abraham tak nie miał. Ale Abraham to takhle nedělal. Poszedł i musiał sam troszczyć się o to, żeby nakarmić trzody, żeby zdobyć pożywienie. A tak szedł, a musiał się postarać, aby mógł nakarmić dobytek, aby mógł jakimś sposobem zyskać jedlo. Musiał ciężko walczyć o swoje utrzymanie. Musiał velice ciężko bojować o to, aby się mógł jakimś sposobem udrżeć, używić. Również z tych historii z pierwszej księgi Mojżeszowej widzimy, że mieli problemy z wodą. A taky z příběhu z první knihy Mojžíšové vidíme, že měli problémy s vodou. Kopali studně. Kopali studnu. I to nie było tak proste jak dzisiaj. A nebylo to tak jednoduché jako dnes. Že přijeżdżała wielka maszyna ze świdrem. Že přijel nějaký veliký přístroj, nějaký bagr. I wiercił dziurę. A vyvrtal díru. Nie, musieli wziąć łopaty. Museli wziąć łopaty. I kopać dziurę własnoręcznie. A museli własnymi rukami kopać dziurę. A były to bardzo nieprzyjazne okolice. A ta miejsca była velice nieprzyjemna. Zaraz na początku 12 rozdziału pierwszej księgi Mojżeszowej czytamy, że byli Kananejczycy w tamtej ziemi mieszkali. A net na początku 12 kapitoli pierwszej księgi Mojżeszowej czytamy, że w tej oblasti, gdzie byli Kananejści. Byli to ludzie, którzy odrzucili Boga. Byli to lidé, kteří nechtěli žít s Pánem Bohem, zamítli ho. Między innymi víme, že składali ofiary z ludzi. Taky víme, že obětovali lidi. Byli agresivní. Byli agresivní. I Abraham również musiał wśród nich jakoś przetrwać. A Abraham musel mezi nimi nějakým způsobem přebývat, vydržet to tam. Myślę, że to nie było to lekkie życie i Abraham naprawdę doświadczył trudów takich codziennych. Myślę, że to nie był pro niego jednoduchy żywot, a każdy dzień zapasił z ciężkostmi. I powiem wam, że to, że Pan Bóg często właśnie nas prowadzi przez takie doświadczenia. Ale muszę powiedzieć, że Pan Bóg nas często wede takowymi skusienostmi.
nie daje nam jakichś luksusowych warunków, nie daje nam tutaj prostego życia na ziemi. A nie dawa nam jakie luksusne podmienki, ani jaki jednoduchy żywot. Dzięki temu też stajemy się taki tacy twardsi, wytrzymalsi. A dzięki temu se troszeczkę ocelimy, ano, troszeczkę, nie jesteśmy już takowi przecitliwieli. I to jest dobre dla naszego charakteru. A myślę, że to jest pro nasz charakter dla mnie dobre. Tak, kiedy wracam z lasu po kilku dniach. A gdyż se po niekolika dniach wracam z lasu. To czuję, że jakaś tam elektronika nie ma żadnego znaczenia, że te dobra, takie luksusy są nieważne. A tak cítím, że ty všechny elektronické přístroje a že to není zase tak důležité, že dá se bez toho žít. Cieszę się z tego, że jest ciepło i że jest co zjeść. A raduj se z toho, že je teplo a že mám co jíst. I tak Abraham wierzy, że żył właśnie tak zaspokajając swoje potrzeby. A wierzę, że takhle Abraham żył, że se snažil uspokojit ty potřeby. Ale miał również ważny cel w swoim życiu. Ale miał také ve svém životě důležitý cíl. I list do Żydów, rozdział 11 i werset 10. A tak u Żydów 11 kapitole 10 wersi. Czytamy o tym, że oczekiwał bowiem miasta mającego mocne fundamenty, którego budowniczym i twórcą jest Bóg. To, że czytamy, że oczekiwał zakłady miasta, które miał, którego zakładatel a rzemieślnik a stawiciel jest Bóg. Abraham nie chodził bez celu po tej ziemi. Pan Abraham tady nechodil na této zemi bez cíle. Věděl, že očekuje čegoś lepšího. Věděl, že očekává něco lepšího. Očekával města mającego mocné fundamenty. Očekával město, které má mocné základy. Ale oczywiście měl svoje codzienne trudy. Ale taky prožíval své každodenní těžkosti. I mogę sobie tylko wyobrażać, jak to wyglądało. A můžu si to jenom představit, jak to vypadalo. Cały tydzień ze swoimi sługami pas owce. Cały tydzień ze swoimi służebnymi pasł owce. Nosił wodę. Nosił wodę. Przetwarzał rośliny na żywność. Snażył się piestować rośliny, bo dělat z roślin jídlo, aby mogło to być. Naprawiał namioty. Oprawował stany. I pewnie jeszcze wiele, wiele innych rzeczy. A určitě dělal jeszcze mnoho innych rzeczy. Ale przychodził piątek wieczór. Ale gdyś przyszedł piątek wieczór. To cały jego obóz zbierał się na pewno razem. A tak cały ten tábor se společně zgromadził. I Abraham mógł opowiadać im o tym, co Pan Bóg mu objawił. A Abraham tym ludziom mógł wyprawiać to, co mu Pan Bóg zjawił. W książce Patriarchowie i Prorocy czytamy, że Abrahamowi zostało przekazane prawo Boże. W knize Patriarchowie a Prorocy czytamy o tym, że Abrahamowi był zjawien Boży zakon. Że pokazana mu została cała historia historia zbawienia. Był mu zjawien cały plan spasenia. I również te ostatnie wydarzenia na planecie. A takie ostatnie udalosti tejto ziemi. I Abraham oczekiwał miasta, którego budowniczym jest Bóg. A tak Abraham oczekiwał miasto, którego stawitelem był Bóg. I kiedy przychodził piątek wieczór, jak wierzę, spotykali się ci wszyscy. Wszyscy jego domownicy i Abraham im opowiadał. A tak, gdyż przychodził ten piątek wieczór, zeszli się wszyscy, cały ten tabor, tak Abraham im mógł wyprawić. Zwracał ich uwagę nie na to, co jest na ziemi, ale na to, co jest na górze. Wedl ich pozorność nie k tomu, co jest na ziemi, ale to, co jest na górze. Wiemy też, że kiedy wędrowali z miejsca na miejsce. A takie wiemy, że gdyż cestowali z jednego miejsca na drugie. To tam, gdzie byli, to budowali ołtarze dla Pana Boga. Tak, gdziekolwiek byli, tak stawili Bogu ołtarze. I tam były składane ofiary. A byli tam obietowane obieci. I wiele osób, wiele tych plemion, które tam mieszkały, wiele osób, które tam się poruszały. A mnoho ludzi, a mnoho ras, które tam bydleli. Słuchały i dowiadywały się o Abrahamie i o jego Bogu. Tak, słyszeli to a dowiedzieli się nieco i o Abrahamowi. I kiedy przychodzili na miejsce, gdzie Abraham wcześniej obozował. A gdyż przyszli niegdy na miejsce, gdzie przed nim przebywał Abraham. To tam odbudowywali te ołtarze, które Abraham budował. A tak znowu oprawowali te ołtarze, które tam Abraham stawiał. I służyli prawdziwemu Bogu. A służyli skutecznemu Bogu. I tak wyglądało życie Abrahama. A tak wypadał Abrahamów żywot. Żył, zajmował się tym, co tutaj na ziemi, swoimi obowiązkami. Samozrejmie zabijał się swoimi powinnościami, które miał tady na ziemi. Ale cały czas miał w swojej pamięci swój cel. Ale całą tu dobę miał we swej myśli ten cel. Miał to miasto, do którego zdążał. To miasto, ke któremu zmierzował. Tą obietnicę, którą mu Pan Bóg przekazał. To zaslíbení, które mu dał Pan Bóg.
i my możemy w ten sam sposób postępować. A my możemy jednak z tym sposobem. Tak samo co tydzień dany jest tam ten jeden dzień. Każdy tydzień nam je dan ten to jeden dzień. Kiedy możemy się zatrzymać. My się możemy zastawić. I poczuć się właśnie, poczuć tę atmosferę, która panuje w niebie. A cítit tu atmosféru, která vládne v nebi. Ważne jest, żebyśmy, kiedy żyjemy, na co dzień pamiętali o tym naszym, o tej nadziei, o tym celu, jaki mamy. A důležité je, abychom během každodenního života pamatovali na tu naději, kterou máme. Tak żył Abraham. Cokolwiek robił, to wiedział, że jest to tymczasowe i że czeka go lepsza kraina. A tak i Abraham, cokolwiek co działał, tak wiedział, że jest to jenom doczesne, a że go czeka lepsza ziemia, lepsza kraina. I tak również my powinniśmy czynić. Pracując, rozmawiając z innymi, pamiętajmy, że zdążamy do nieba. A stejně tak i my bychom měli pracovat i myslet, že i když s druhými jednáme nějakým způsobem a mluvíme s nimi, abychom měli na paměti, že směřujeme k nebi. I właśnie teraz mamy ten czas, kiedy możemy w szczególny sposób zaprzestać tego wszystkiego. A teď mamy prawie tuto przyrożitost a ten czas, gdy możemy se ode wszego zastawić. I być blisko naszego Pana Boga w taki szczególny sposób. A tym to zwłaszczym sposobem możemy być blisko naszemu Bogu. Tego wam właśnie życzę, żebyście się poczuli taką namiastkę tego, tego miasta, do którego zdążamy. A to wam przeji, abyście cítili takową przedchuć toho miasta, ke któremu smierzujemy. I w czasie tego pobytu, w dzień sobotni, czuli się tak właśnie jak w niebie. A biegiem toho tady schromażdzeni i biegiem soboty, abyście cítili tuto atmosferę jako w niebie. I pomódlmy się właśnie w tej intencji, żeby ten dzień sobotni był błogosławiony szczególnie. A proto pomódlmy się za to, aby Pan Bóg zwłaszczym sposobem pożegnał ten sobotni dzień. Uklęknijmy. Uklęknijmy proszę. Nasz dobry Boże, Stwórco i Zbawicielu. Nasz dobry Boże, Stworzyteli a Spasiteli. Dziękujemy, że możemy być Twoimi dziećmi. Dziękujemy Ci, że możemy być Twoimi dziećmi. Że możemy iść z wiarą w Twoje obietnice. Że możemy iść wiarą ke Twym zaslíbeniem. Że możemy innym opowiadać, jakim dobrym jesteś Bogiem. Że możemy się zdzielać z innymi, jaki jesteś dobry Bóg. I prowadzić ich, zapraszać ich do wspólnej wędrówki do Twojego miasta. A że możemy wejść a pozwać je k cestie do Twojego miasta. Dziękujemy Ci, że Ty umarłeś za nas, abyśmy mogli tam być. Dziękujemy Ci, że Ty za nas zemrzał, abychom tam mogli być. Że umarłeś, abyśmy mogli mieć społeczność z Tobą. Że Ty zemrzał po to, abychom mogli mieć z Tobą społeczeństwo. I teraz ten szczególny błogosławiony czas prosimy Cię o to. A teď to w ten zwłaszcz pożegnany czas Cię o to prosimy. Abyś mieszkał w sercu każdego tutaj z nas obecnych. Abyś bydlał w sercu każdego z nas, że jesteśmy tutaj przytomni. I dał nam odczuć tą radość w dniu Twoim sobotnim. A abyś nam dał pocítit tu radość w ten święty sobotni dzień. Dziękujemy Ci za Twoją dobroć. Dziękujemy Ci za Twoją dobrotu. W imieniu Jezusa Chrystusa. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. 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 Amen.